Eli, co nám řekneš, co teďka budeme dělat? Natáčíš. Protože chci udělat vlog z naší cesty. Elička se teď maluje jenom kvůli tomu. Protože tady mám červený. Abych ji mohl natáčet. To je divný. Co? Zopakuj to. Jestli nechceš místo natáčení dělat něco užitečného. Ne. Ne. Mě to vyhovuje takhle. Makej, ženo. Ale šup, šup, ať to stíhete. Když to zvládla sama, tu krabici poskládat, nevidím, kde je problém. Čuník. Prostě k čemu potřebuješ 100 000 figurek. A tady prostě takový věci, na které se jenom práš a jsou hovno. To jsou figurky z anime. Víš si, já jsem svoje věci jsem zbalila do dvou krabic. A no. Tvoje budou minimálně na pět. Foresto, tohle je pro tebe. I'm going to be completely transparent with you guys. Že tady Pepu zajímá, jestli je můj současný Facebook chat. Nic moc. Je 5:30 ráno, že jo, Eli? Spali jsme jak dlouho? 4 hodiny? Ne, ani ne. Tak 2. Za chvíli přijedou taxíky a pojedem. Kolik nás čeká, jak dlouho nás čeká cesta, Eli? 24. Hodin. Kolik přestupů, Eli? Nepočítatelně. Nepočítatelně, ano, je tomu tak, bohužel. Tady toho prdíka necháváme za sebou, že ho urší. Moc toho neletí, Eli. Moc toho neletí. Jo, náš letí, díky bohu. Jdem se čeknout. Ještě jsme odbaveni jadem. 3 lety před náma. A čím letíme teďka, Eli? Tam New York, New York. To je naše. Ale to malinký. Děkujeme za názor. Soukromý tryskáč, jako jsem tady čekal. No, nic. Vybral jsi špatný tým. Bebe. Řekni to světu. A co budeme jíst? Kdyby si dal mekáček, krevcečko. Takže si dáme preclík. Jelikož je tady jediný, co je otevřený, je pekárna a lékárna, tak je to asi jasný. Dožádeš. Ale proč máš furt tyhle píčoviny? Protože jinak by ty krabičky umřely. Babkáme, Elinko. Babkáme. Pětihvězdičková restaurace. Víš, ale víš, co je špatný? Víš, jak poznáš, že tvoje kuchyňský dovednosti a stojí za hovno? A tvůj život stojí za hovno? Když ti tohle chutná? Když letecká strava je pestřejší, než to, co děláš denodenně doma. To jde na dlouho. Covid prej. Necestujte prej. Jaký byl let? Na hovno jsem vůbec nemohl spát. Kde teď jsme? Ty jsi schraněla úplně jako mrtvá v New Yorku.
Jak se ti tady líbí? Velká fronta a zatím nic moc teda. Tak jak to jde zatím? Otrvovali nás při prvním letu, že měli nějaký problém, pak při druhém v pohodě a teďka znova nás otravovali. Už jsme staknutí 30 minut na to, na World Customs a teďka nestíháme let skoro, že musíme valit tady tím vlakem. Tak zatím. Právě jsem běžel asi 10 minut na letadlo, zase. Už po druhý dneska. Na třetí. Kvůli tomu, že mají po třetí, že mají furt problém s nějakýma customs a toto. Nechcou mě. Prověřou mě skrz na skrz. Hrůza. Ale konečně jsme na cestě do LA. Jsme na hotelu po 24 hodinách cesty. Alež dopadl takhle. Jaká byla cesta, Alešku? Pěkně na piču, nejhorší trip. Jak se ti tady zatím líbí? Nic moc. A jak se ti leží? Leží se mi fakt dobře. A co teď máš v plánu? Objednat si přes Uber Eats Chipotle na potkace a jít spát. A víš, že vypadáš, jako bys umíral? Já se tak cítím docela. Jsi se nakazil cestou, co se ti stalo? No já jsem nespal, jako ty tam chrníš od jednoho letu k druhému bez přerušení a já prostě nemohl spát. Něco dalšího chceš vzkázat? Máš 1% baterie, takže se to zatím vybije. Tak se rozluč. Ahoj. One eternity later. Prosím, dej zopakovat, co jsi mi řekla. Prosím, já to chci slyšet znovu. Že tady mají lehčí vodu. Jak to? Že prostě, když ji takhle držím, tak je prostě lehčí, když tam držně. Jdem do obchodního centra. Koupit jídlo. Doritos a Q-tips. Tečenky do uší. A koupíme si oběd. Aleš se byl nechat protestovat. Na COVID. Tak mu držte palce. Teď jsme v shoppingu a jdeme si dát nějaký jídlo. Mongolian barbecue. A co si dáme? To vypadá zajímavé. Dáme si tady něco? A nebo tam něco? Tady mají dobrý antibakteriální gel. Jak ve vaňkovce. Ahoj, noť na stupnici od 0 a 10. 9. Vaňkovka má 10. Musím říct, antibakteriální gel, ale tady je 9. Kam půjdeme? Půjdeme prvně vzít? Ne, prvně půjdeme nakoupit ty tvý věci a pak půjdeme na jídlo, že jo? Protože musíme tejkat. Ale já si nakoupím asi chipotle. Jdem na to. Můžeme si koupit bobu a na prepaid kartu, co? Malinký nákupní centrum v Americe. Co si koupíme? Kam se Elišce zamane, já jsem otrok. Jdeme se podívat? Splatím, já... Tam. Spadlo mi pití. Kytej. Co to je, Eli? To je, prosím, cinnamon. Kde jsme, Eli? Jsme v Targetu. V Targetu? Jdeme koupit Doritos. To je takový obchod, kde mají všechno. Kde mají oblečení, jídlo a tak. Elektroniku. Takový prostě velký super. Doslova úplně všechno tady mají. Jo. I lékárnu. Potřebujeme si koupit americkou simku, protože všude po nás chtějí číslo. I když jsme si objednávali třeba jídlo. Mlíčko. Eli, já vemu nějaký mlíko. Vemem si tady za 2 doláčky mlíčko.
nejmenší, co mají, vole. XD. Já počkej, mám tady ty, tady s tou kravou, kámo. XD, kámo. Mají tady ale, jako když řeknu na výběr, kam tohle je třeba šilený. Oni mají prostě Starbucks litr a půlkový, nebo kolik to je, já nevím, kolik to ani je. Vanilla latte, víš co, caramel macchiato, cold brew a takový věci. Tady tohle je strašně dobrý, tady ty pure leaf, teda čaje. Já vám tady potřebuji ukázat ty jejich cereály, jaká moc to se poserete. Oni mají prostě 100 000 druhů. Tady prostě... jako to nejde ani natočit. Lucky Charms, by the way, moje favorite. Jo, pak tady máš Cheerios, ty vole. 60 000 druhů Cheerios. Další možný věci. Mražených věcí tady mají 100 000. Doslova prostě si představ, jako jiný značky, než my máme. A hlavně, když ty máš třeba 5 těch cereálí u nás, tak tady jich je prostě třeba 40. Oni tady sypou i pomeranče tě steroidama. Sleduj, jak je to velký. Pro porovnání s mou rukou, no. A ty cibule taky, ty vole. Prostě šílený. Co to je za kytku, Eli? Jo, dneska si docela dost hrajem na auta, protože všude jedem jako drive-thru jako lidi, no. Jo, na covid test jsem měla jet drive-thru, ale nemáme auto, tak jsme tam došli pěšky, a ale ještě asi nevěděl, že objednává na drive-thru. Jo. Tak jo, Eli, jsme zpátky na hotelu. Jsme zpátky na hotelu a jdeme papat. Jsme si to objednali. Takže koupili jsme si minestrone polévku. To jsi zdala polevčičku, si dáme na půl, jo? To je zajímavé, to vypadá zajímavě. Tady Alešek má rims scampi. Rims scampi. A já mám ten eggplant parmigiano. Ten eggplant taky, to je co, ty vole? To jsou špagety s sladelkem. A potom? Máme tady chleba. Máme breadsticks. Breadsticks. To jsou pořádný sticky. Co jsem si koupil dobrýho v Targetu. Tadá! Takže já jsem to samozřejmě, nejlepší popcorn na planetě za mě. Tohle jsem si kupoval v Renegades, když jsme měli Horror Nights. Je to legit, je to drahý popcorn jak svině, ale je fakt dobrý. White cheddar, tohle je důležitý. Popcorn je fakt dobrý, nepopsatelně dobrý. Eliška si koupila Doritos, protože... Eliška... Cute. Ale fascinuje mě, že to je prostě plný, víš, že když u nás v Česku je to na půl prázdný. Ne, je to taky na půl prázdný. Je to na 70%, no. Q-tips. Kombucha mango. Další kombucha, raw mango, to mě teda sakra zajímá, jak to bude chutnat. Jablíčka. Samozřejmě jsem si musel koupit své oblíbené Lucky Charms. Eliška si zaskoupila nějakou sračku. A završili jsme to mlíčkem. Mozzarellou. Mlíčkem, aby jsme to spláchli. To mlíko v Americe chutná prostě úplně... Pokud jste někdy byli v Británii a pili jste mlíko, tak víte, jaký je rozdíl pít mlíko v Británii a v Česku. Eli, běž to uklidit. Tak jo, čere, uvidíme se zase příště. Eli, uklid! Kakatka. Já tady ukážu, jak vypadá náš pokoj. Tady máme televizi, židličku, lampičku. Tady máme obýváček s takovým skromným gaučíkem a podnožkou. Topeníčko, okýnko. Tady je nějaký dement. Kuchyň. A tady je koupelna.